Ahilíčky, vítám vás u dnešního po dlouhé době videa. V dnešním videu řeknu pár informací, takže první informace je, že jsem dlouho nenatáčela, protože jsem neměla čas. A byla jsem 14 dní pryč, takže vlastně jsem nemohla natáčet. No a vlastně teď 3. až 4. července jsem byla na Den fotbalu v Poličce 2026. Mega úžasný, byla jsem v pátek i v sobotu jsem byla s kamarádkou, až na 3 skupiny, které jsem vlastně nemohla poslechnout, bohužel. Jsme jeli žít domů a vlastně řeknu i, že se mi začaly plnit sny, který vlastně jsem nevěděla. Začnou. Jako třeba sen můj byl se stát vedoucí tábora, co se mi splnilo. To jako moc, vlastně jsem si to užila. Těch 14 dní, jak jsem byla na táboře, jsem si to užila mega. No a doufám, že mi to třeba vyjdou další sny. Jsem plánovala, že chci na nějaký festivaly, na koncerty, podívat se na jiný místa. Mám tady seznam, co prostě mám za sny. Třeba mám i plánu si udělat si podle sebe vlastně mám plánu si udělat úplně jinak, přeorganizovat vlastně ložnici, aby se prostě jako aby se mi prostě splnit ty sny, co mám. No a omlouvám se, ale nevím, co už mám natáčet, tak jestli vás napadají nějaký nápady, tak když to pište do komentářů a já si ho pak třeba udělám výběr. A když tak, jestli vás něco napadlo, tak pište. A doufám, že se mi sny splněj a budu úplně happy. A děkuju za to, že mám 50 odběratelů, já nevím, kolik mám teď odběratelů celkem. To jsem si typla, že mám tak 50 nebo víc, ale nejsem si jistá. A jestli se vám líbí videa, dejte like, komentář a nápady na videa, protože já už nevím, co mám natáčet. Takže jestli budete chtít 10 faktů o mě, klidně, nebo 20 faktů o mě, klidně. Klidně udělám 20 nebo 10 faktů o mě. Takže jestli chcete, tak se mějte a vlastně bude i vlog třeba, jak budu ke kadeřnictví, nechat si udělat nový nechty. Takže jestli chcete, tak stačí napsat a jako klidně to není problém. Co byste chtěli jako vidět a aktuální zprávy. Se v České republice nesmí účastnit osoby mladší 18 let. Takže tak nějak. A mějte se hezky u dalšího videa, zatím čau.